Světelné křižovatky jsou místem, kde se lidé na kole potkávají s řidiči aut na poměrně malém prostoru. Ve chvíli, kdy na semaforech svítí červená, snaží se přijíždějící cyklista dostat před stojící auta, aby mohl kvůli bezpečnosti vjet do křižovatky jako první. Auta může předjíždět z pravé i levé strany. Když k tomu nemá potřebný prostor, tak často kličkuje a celá situace před křižovatkou se stává velmi nebezpečnou. Někteří z cyklistů snahu dostat se dopředu vzdají, zastaví mezi stojícími vozidly a jsou nuceni dýchat z plodiny v blízkosti výfuků. Ve chvíli, kdy se vozidla rozjedou na zelenou, stává se situace opět nepřehlednou. Někteří řidiči si nemuseli všimnout cyklistů, kteří různě uvízli mezi stojícími vozidly. Někteří si jich sice všimli, ale přemýšlí, jak se asi cyklista zachová. Celý rozjezd se tak stává nejen nebezpečným, ale zejména pomalým. Proto se na světelných křižovatkách před stopčárou zřizuje prostor pro cyklisty. Pro lepší viditelnost může být zvýrazněný červenou barvou. Cyklisté tam mají dostatek prostoru a mohou se rovnou řadit i podle toho, kterým směrem budou dál pokračovat v jízdě. Aby se lidé na kole mohli k vyhrazenému prostoru pohodlně a bezpečně dostat, je ohleduplné, když jim řidiči motorových vozidel ponechají možnost průjezdu po pravé straně vozovky. Tím omezí nepříjemné kličkování cyklisty mezi auty. Čím dál tím častěji se už můžete setkat s tím, že je na vozovce vyznačen piktogramový koridor nebo cyklopruh, který cyklisty bez problémů přivede až před křižovatku a někdy i skrz ní. Když padne zelená a všichni se rozjedou, mají řidiči motorových vozidel přehled o všech cyklistech, kteří jsou před nimi. Průjezd je tak plynulý a bezpečný.